Umí dávat góly v zápase. Umí dokonce trefovat branku z tribuny. S brankářskou holí a pukem umí skvělé kousky. Při rozehrávce vypomáhá obráncům. Jo, tak vlastně tady v Plzni po nás to vyžadují, aby jsme těm obráncům, ono to vždycky tu hru trošku zrychlí a ty obránci se taky trošku můžou spolehnout na ty golmany a nemusí si ty buky sbírat sami a my můžeme pomoct tomhle. Dominik Pavlát je dalším brankářem, který zkusil štěstí v soutěži maskovaných mužů projektu Extraligová nej, tedy ve střelbě přes celé hřiště. Jak jste viděli, v zápase už gol dal. Ví, jaký je to pocit, nebyla to ale typ Sport Extraliga. Teď toužil svoji šikovnost prodat i v této dovednostní soutěži. Do branky z 5 puků trefil jen 2. Čas měl o malinko lepší než jeho jmenovec, 10. Dominik Frodl. A tak Dominiku Pavlátovi patří 9. pozice, chtěl ale víc. Nejsem spokojený, dneska tady asi foukal vítr, zatáčelo mi to pořád doprava. Je tu rychlý přesun do Českých Budějovic. Dominik Hrachovina byl v době natáčení zraněný a tak šel na scénu Jan Strmeně. Ze střelby přes celé kluziště měl sice obavy, nakonec zbytečné. Skoroval dvakrát ve výborném čase 13.92 a končí 8. Tak u mě určitě překvapení, jakož moje práce z holí asi není na takové úrovni, jak některých kluků, ale jsem za to rád, jako měl jsem z toho určitě nějaký trošku menší strach, ale popral jsem se s tím a je to fajn zkušenost. Z jihu míříme na sever, tedy na stadion Ivana Hlinky. Denis Godla je dalším mužem, který do branky poslal 2 puky. Rychlost, tedy přesněji kadence jeho střelby byla skvělá. Čas 11.28 ho poslal na 7. místo. Tak spokojený, chtěl jsem dát 3 a viac, když jsem to zkoušel, bylo to lepší, ale nevadí, aj dva jsou dobré a ta rychlost, no, ani jsem nepozeral na bránu, neměril jsem, tam rychle tam naházat a padly z toho 2 góly. V Třinci mohli poslat do soutěže vítěze této disciplíny z roku 2019 Marka Mazance. Volba ale padla na jiné jméno. Ondřej Kacetl také dobře věděl, do čeho jde. V soutěži se představil v roce 2018 a také o rok později. Bylo to ještě v dresu Pardubic, pokaždé skoroval pouze jednou. Teď mířil přesně dvakrát. 5 puků navíc vystřelil ze všech nejrychleji za 10 sekund a 56 setin. Zajistil si tak své nejlepší umístění. Jednou byl 13., jednou 7., teď získal 6. příčku. Tak je to kolikrát, kolik je síly a jak to sedne ten puk, ale co vím, tak někteří kluci to trefují, takže je to i umění. Takže asi mám co pilovat ještě hodně. A pozor na Ondřeje Kacetla i v zápasech. Gol přes celé hřiště má v hlavě pořád. Párkrát jsem to v playoff jsem to vyzkoušel a vím, že tam prošlo aspoň na druhou stranu a akorát oni ty kluci, když to nastřelují, tak vždycky jeden už ví, že zůstane trošku dál vzadu a pohlídají si to. No, takže úplně tolik už šance nebylo, ale zkoušel jsem to párkrát aspoň pomoct klukům to vyhodit. Ondřej Kacetl vede virtuální pořadí, tím výčet brankářů, kteří se trefili dvakrát, končí. Příště už to bude o kvalitnější střelbě. Za týden se ale vrátíme k rychlíkům. A teď už můžeme prozradit, že do nejlepší pětky se dostali hned 2 obránci, kteří to jsou. Další video znovu najdete na hokej.cz, hokejka.tv.cz i na oficiálním facebookovém profilu Tipsport Extraligy.